Čau, já jsem Tom a zdravím vás tady ze své dílny. Dneska vám chci ukázat, jaké nové vytápění jsem si sem do dílny pořídil. Tak jak už slyšíte a vidíte, tak tady nade mnou je vlastně naftové topení, je to, znáte to pod názvem Bufik, Webasto a podobný. Je to vlastně určený, nebo primárně určený vlastně vytápění do karavanu, do auta, do nákladáku nebo někam takhle. Slyšíte i jak to cvaká, to vlastně cvaká akorát to čerpadlo. Co se týče toho topení, tak na začátek bych chtěl říct, že já jsem ho koupil za svoje teda na AliExpressu. Kdyby vás to zajímalo, dole je odkaz přímo tam, kde jsem to kupoval. Bylo to z českého skladu a stálo to $180. Vím, že před nějakým rokem, 2 lety to stálo zhruba kolem $100–120, ale já jsem měl vlastně podmínku, nebo víc podmínek, které jsem chtěl. Proč jsem vlastně vzal tady tohle nakonec? Původně já jsem měl tady klasický Petry, takový ty neúplně vhodný na topení do dílny, normálně tady byl komín, kouřovod, prostě klasický topení. Ale bohužel zase problém s tím, že v těch Petrách se nejlíp topí uhlím, to uhlí se blbě zhání, je to špinavá práce, jde mě o to, že prostě nemám moc času o víkendu, když chci jít do dílny, nebo chci jít třeba po práci, prostě se mít něco udělat na hodinku, na 2, tak čas prostě zatápět a fakt je to hlavně z důvody úspory času. Pak jsem tady pořídil druhé topení, vlastně po těch Petrách, kombinoval jsem to. Měl jsem tady normální klasický kamínka, takový ty plynový, určitě jste je v některých z předchozích videí viděli, kdy jsem prostě tady topil normálně plynem, ale to je nevýhoda, všichni víte, že to vlastně spaluje nebo k hoření používá ten kyslík, který tady v té místnosti máte, takže po nějakých pár hodinách prostě vás bolí z toho hlava, není to na nějaký dlouhý vytápění, spíš na rychlé prohřátí a pak to vypnout. Musíte větrat, mám tady i měřák CO2. Jak jsem říkal, to plynový topení není úplně vhodný prostě na nějaký dlouhý celodenní, prostě na celodenní práci v té uzavřené místnosti samozřejmě. No a tak jsem zvolil vlastně tady to naftový topítko. Proč jsem zvolil tohleto? Tak je to z několika důvodů. Na trhu jich najdete, nebo vůbec na tom AliExpressu jich najdete několik, ale já jsem měl požadavek na 2 věci. A to je jeden ten, že to má tady 4 vývody, já vám to ještě potom ukážu v detailu. Má to 4 vývody, možnost připojení takovýchto hadic. A druhá věc, má to dálkový ovládání s displejem, kde já vlastně si kliknu a po připojení vám to ukáže tu teplotu, jaká teďka tady v místnosti je. Teď je tady 21 stupňů. Mám to nastavený na automatiku, to znamená na termostat, který mě hlídá tu teplotu. Dá se tam samozřejmě to regulovat ještě druhým způsobem, což je manuální, kde si vlastně regulujete frekvenci toho čerpadla, jak má vlastně dávkovat tu naftu. Jak jsem říkal, je to na naftu. Co se týče té teploty, tak vlastně ta teplota, která z toho leze, tak má teplotu kolem 70 stupňů. Ve vnitřním Bufik je nahřátej na nějakých 150, něco takového. A vlastně na výstupu, na výfuku je až kolem 250 stupňů. Takže jenom je potřeba tohle mít v paměti, že opravdu to zařízení není vhodný umísťovat někde k nějakým hořlavým materiálům a hlavně ten výfuk, aby vám tam někde něco z druhé strany nechytlo. Jak jsem říkal, výhoda je toho, že to je automatický, spaluje to teda naftu, není to moc ekologický, Greta by mě asi neměla ráda, ale co už. Co se týče té hlavní výhody, tak je ta, že ono v podstatě z druhé strany té stěny, kterou musíte samozřejmě provrtat, tak abyste si to mohli dát takhle na zeď, tak z druhé strany je vlastně sání a výfuk.
Na tom sání je filtr a na výfuku je tlumič. Já to mám teďka jenom takhle jako provizorně přichystaný, tak abych opravdu to mohl vyzkoušet. Zkouším to už několik dnů a co musím říct, tak zatím to funguje perfektně. Jak jsem říkal, je tady 21 stupňů. Původně jsem to měl, myslím, nastavený na 20, ale ono se to vyšplhalo až na 21. A to nahřátí trvalo, nahříval jsem to z 6 stupňů, bylo tady původně 6 stupňů a na těch 21 stupňů se to nahřálo zhruba něco kolem 40 minut. Ta dílna je veliká 4x4 metry, výška stropu 20, něco takového, takže není nic úplně velkého, ale je fakt, že tady mám hodně věcí teďka ještě, než to přesunu všechno do té druhé dílny, takže ono to nahřívá opravdu spoustu věcí. Co ještě vlastně k samotnému provozu toho topítka potřebujete, tak potřebujete zdroj napájení. Já jsem si upravil starý 12V zdroj k Xboxu 360, který má 120 W. Upravil jsem si ho taky jenom na klasický fastony a jenom na zkoušku, jak říkám, připojil k tomu zařízení. Funguje to perfektně. Ono, co jsem se na to díval, tak myslím si, že na ten rozběh to chce nějakých, myslím, 7,5 ampéry, něco takového, takže opravdu ten příkon je tam potřeba dostatečný, dá se to samozřejmě nahradit nějakým zdrojem, jakýmkoliv jiným. Co se týče spotřeby, tak o spotřebě moc mluvit teďka nemůžu, protože já to všeho všudy zkouším, abych nekecal, možná nějakých 5 dnů, něco takového a vždycky jsem to zapínal jenom na hodinku a půl maximálně a myslím si, že za chvíličku vám to ukážu, kolik to sežralo vlastně té nafty. Takže vlastně potřebujete akorát zdroj 12V, potřebujete tu naftu a samotný tady to topení, jak říkám to Webasto nebo Bufik, nebo jak chcete. Tady tohle je od značky Vervo, od kterých já už jsem bral několik věcí, myslím si, že medomet, myslím, že jsem od nich bral i plničku na klobásky a myslím si, že i ten mlýnek na maso byl od nich a vždycky spokojený. Jak jsem říkal, bylo to z českého skladu a překvapilo mě, že jsem to měl doma asi za 3 dny. Něco takového, že jsem snad v neděli objednal a ve středu to tady bylo. Jo, takže fakt super rychlý. A pokud řešíte opravdu nějaké vytápění, kde potřebujete, aby vám to topení nežralo ten vzduch nebo ten kyslík v místnosti a potřebujete to mít ideálně takhle stacionární, i když ono odmontovat to jde. Já jsem si na to udělal akorát takový LK, takovou poličku jsem si tam udělal a na kterou jsem to vlastně 2 šroubama jenom chytnul, aby to nespadlo dolů. No a to je v podstatě všechno. Zapnete, spárujete ten ovladač a nic moc neřešíte. Je důležité si to přepnout do toho automatického režimu, aby vám to vlastně ovládal ten termostat a nemuseli jste ovládat vlastně frekvenci toho čerpadla. No a tak já vám to jdu teda ukázat ještě. Takže tady je samotný vlastně to topítko, ve kterém je tady v té vrchní části nádrž. Já vám za chvíličku rozdělám, ať se na to podíváte. Tady ve spodní části je vlastně přímo samotný ten bufík. Tady máte teda 4 vývody, tady vidíte 1, 2, 3, 4. Jsou k tomu v balení už 2 tady tyhle hadice, to jsou nějaký hliníkové hadice, které se dají samozřejmě natahovat. Já v budoucnu přemýšlím nad tím, že si je tady v prostředku říznu a dám si je vlastně na všechny ty 4 vývody. I když v tuhle chvíli se mi teda líbí, že vlastně tady ty 2 mě ohřívají ten chod kolem stěny nebo ty věci kolem stěny a tady ty dva výduchy, ty 2 šlauchy jdou vlastně do prostoru. Můžete si samozřejmě díky tomu, že to je ohebný, tak nastavit, kam to budete potřebovat. Tady je samotná elektronika, termostat, vlastně řídící elektronika, kde teďka vidíte aktuální teplotu, tady je 21 stupňů, máte tady nějaké informace o běhu toho čerpadla, stav, že je to připojený samozřejmě ne na baterku, ale na ten zdroj, že je v dosahu asi, že je možný připojit to dálkové ovládání, i když ono se samozřejmě vypíná to dálkové ovládání, aby vám nežralo baterky. Tady je vlastně maximální teplota, kterou jsem si já nastavil, ne kterou to zvládne, ale kterou jsem si nastavil. Tady teďka je v podstatě napětí. Tady je výška nadmořská, což je 460. Já si myslím, že to vodost metrů kecá, protože si myslím, že jsme nějakých 550, ale tak budíš. Tady chybové hlášky a doba vlastně, po kterou to běží. Takže mě už to tady běží hodinku. Už se to opravdu stišilo. Ono ze začátku, když to jede na plný výkon, tak byste mě asi v tuhle chvíli neslyšeli. Já teda doufám, že aspoň teďka mě slyšíte dobře. Ty hadice si dám radši dolů, ať mě nefoukají na ten mikrofon.
No a jediný vlastně, co vy slyšíte, tak je cvakání toho čerpadla. Tady nahoře, tady to nevidíte, já vám to otočím. Tak, tady nahoře je vlastně ústí do té nádrže, tady je takhle z boku kabel, to samozřejmě mám teďka jenom provizorně, je tady pojistka a tady to moje napojení s fastonama, to jenom tak jako na zkoušku a tady vám zkusím ukázat, mám jenom položený, nevím, jestli vám to ukážu. Jo, a tady mám ten zdroj, jak jsem říkal. Je to z Xboxu 360. Zatím to nemám ještě nějak uchycený. Mám to opravdu jenom takhle položený, protože to testuju pár dnů. Ale co bych chtěl říct, tak můj starý už to zkouší, už má tady tohle zařízení, já nevím jak dlouho, no možná přes rok a je s tím nadmíru spokojený. Co jsem zapomněl říct, tak vlastně výkon tady tohohle z toho topítka je 5 kW, nebo tady tohohle topení je 5 kW. Mají v nabídce 2 kW i 8 kW. Ale tak jsem vzal tu zlatou střední cestu, zlatou střední třídu, protože se mně zdálo, že to je takový nejrozumnější řešení. Nepotřeboval jsem extra velký výkon, ale zase jsem nechtěl brát to nejmenší kvůli ušetření pár dolarů a pak bych se mlátil do hlavy, že potřebuju to rychle vyhřát. Tak, já vám to ukážu vevnitř, tady se do toho leze, jak vy to vidíte? Vidíte to docela? Tak, takhle to asi bude lepší. Tak, jak se do toho leze? Jednoduše děláte tady ty 4 uchyty. Ano, není úplně vhodný to samozřejmě za běhu rozdělávat, ale když vám to chci ukázat, tak jiná možnost není. Tohle doma nedělejte. Tak, tady vidíte, jak je to opravdu uvnitř jednoduché. Tady je ta nádržka je na 5 litrů, teď vidíte za těch pár dnů, co vlastně mě to se spotřebovalo. Já jsem to měl skoro až vlastně po vršek. Tady máte hadičku k tomu čerpadlu, to čerpadlo je tady nahoře umístěný a vlastně tady je přímo ta jednotka, která spaluje tu naftu. Ta je tak příjemně teplonká. Tak, jenom tady ze spodu vidíte výfuk, ten je opravdu rozžhavený na nějakých těch 150 stupňů a tady je to sání. Poznáte to, kam co připojit podle toho, že kolem toho sání je vlastně hadička té nafty. Já nevím, jestli tady vidíte, ale ona tady jde prostě z vrchu a jde tady takhle dolů do toho bufíku. Výhodou je to, že na tom AliExpressu v té Číně v podstatě veškeré díly jsou dostupné, je to, co jsem koukal na internetu, je to dobře demontovatelný, čistitelný, ale co mám aspoň informace, tak pokud to nebudete montovat do auta a udělali byste třeba takovou tu hloupost, jakože si propojíte výfuk z toho bufíku s výfukem v autě, tak se vám to nezanese. Já si myslím, že tady v dílně není důvod proč. Opravdu na dotyk to má, já nevím, kolik to může mít, tak 30 stupňů, ani ne. A co se týče tady těch hadic, tak teďka samozřejmě nejsou nahřátý na tu vysokou teplotu, oni už trošku schládli, je tady těch 21 stupňů a opravdu to dávkování té nafty je teďka nízký. A jako poslední vlastně výhoda, která mě napadla, tak je ta, že když máte nějaký stacionární vlastně systém na topení, ať už jsou to ty Petry, nebo i to topítko, který já jsem měl, to plynový, nebo nějaký radiátor, tak v podstatě to teplo se šíří jenom tím sáláním. Tady je z druhé strany ventilátor, tady takhle někde vzadu je ventilátor, ten jsem vám neukázal a fouká to v podstatě ten vzduch po té místnosti. To znamená, osobně si myslím, že tím, jak je to rozfoukávaný, tak je to rychlejší, se to vlastně dostane až na druhou stranu té dílny. Já aktuálně teďka tady mám 21 stupňů a na okně, na druhé straně zhruba tak ve výšce 1 metru mám jeden digitální teploměr a ten mě ukazuje teďka, že tam je nějakých 16 stupňů. Co mám teploměr normální klasický rtuťový, který mám na druhé straně u dveří, kde je docela největší zima, tak tam je nějakých 19 stupňů. Takže si myslím, že je jako docela slušný. Teďka opravdu ten výkon je snížený a ve chvíli, kdy ta teplota tady klesne, tak se samozřejmě ten výkon toho topítka zase sám zvýší. A tím, jak je to foukaný tím ventilátorem, tak si myslím, že to je úplně super. Jediné, co ještě bych vlastně doplnil, tak je potřeba počítat s nějakým náběhem, který je tak zhruba 3 minuty, než se to celý zapne, než se to prohřeje a než to opravdu začne topit.
vyměnit a potom zhruba nějakých, myslím si, že 5 minut, než se to zařízení vypne, schladí, takže není dobrý odcházet a centrálně všechno vypnout, tak bohužel to mám já tady udělaný, takže já musím opravdu počkat a aby se to všechno ochladilo a pak se to zařízení vypne. Vy všechno můžete vlastně ovládat i tím dálkovým ovladačem, takže jenom připomenu, v popisku je odkaz na to topítko, jak jsem říkal, stálo to $180, z českého skladu, myslím, že 3 dny bylo doručení a za mě zatím můžu jenom doporučit. Kdyby vás cokoliv zajímalo, chtěli jste něco doplnit, nějakou informaci, nějaký náhled, pohled nebo něco vyzkoušet, tak klidně řekněte, napište mi to do komentářů, já vám na to rád odpovím. No, takže to by bylo všechno k tomu mému naftovému topení do dílny, co tady mám. Já se těším na vaše reakce, na vaše komentáře, odebírejte mě na Instagramu, pokud chcete, můžete mě podpořit na Patreonu a já se s váma rád uvidím u dalšího videa, ať už tady z dílny nebo brzo u Území a mějte se zase. Čau. Jo a ať se daří.